Čau, je tady ke Michal, vítám vás u 51. dílu mojí nekonečné série a pokračuju tam, kde jsem minule skončil. Dneska jsem ještě chtěl jít prozkoumávat a rozhodl jsem se, že se potom vrátím už domů za kamerou, že tam už to nebude nic zajímavého, vlastně se budu vrátit tou samou cestou, že to už nebude nic zajímavého a řekl jsem si, že ještě nejsem tak daleko, však jak daleko jsem. Každé 2000 bloků, tenkrát jsem ušel 6000. Dneska jsem to chtěl nějak kolem těch tří. A to je jedno, a tady ty dva díly nahrávám hnedka po sobě, vlastně jsem jenom vypnul, zapnul nahrávání, vyresetoval stopky, čili já pouštím znova. Tak jo, dobrý, a co nestane to co posledně, že jsem ty stopky pustil asi po 10 minutách. A to je jedno, tak jo. Tady dojdu a jsme tady, říkám, jak jsme minule skončili, já jsem akorát vypnul, zapnul nahrávání, vyresetoval stopky, to je všechno, co jsem udělal. Takže dneska máme furt 12. listopadu a jsou 4 hodiny odpoledne už. No tak ne 4 hodiny, pardon, přeřekl jsem se, 3:15. Ne 4. Nevím, proč jsem řekl 4. Hop. A další savana. Poušť, savana, Birch Forest. To je všechno, co jsem zatím dneska, co se mi tady opakuje. Ty vidíte před chvilkou jedlo, pane, bože, je to 5 minut, to mě to zase došlo. No tak OK, jako já to jídla mám dost. Poušť tady mám ještě nějaký ty ovce, co jsem zabil v té vesnici, ale i tak. Slepičky tady máme. Perly. Vesnice. Výborně, ještě čas. Hele, hele, hele. Konečně biom, který jsme ještě dneska našli. Taiga. Bude tu i mega taiga? Nebo je to jenom taiga obyčejná? Co dáme? Toto je normální strom, normální. Hej, to vypadá zajímavě. To je v té kombinaci. Hej, ale to listě je pěkný, tady to. To má pěknou barvu. Tak, co pak je tady? Šup, já chci nahoru. Dnešně nahoru? Výborně. Chci nahoru, já se chci podívat pořádně. Dobře, já. Mega taiga. Už ji vidím. Už ji vidím. Mega taiga další. Což jako fajn, mega taiga, jako těch za stolik nemám. Tu mám zatím jenom jednu, již je velká. Tak se sem jdeme zkusit podívat, co tu je. Ohromná, dvě ohromné díry. Co ještě? Dvě jezírka. Mega taiga. Jo jo, hele psi. Ale psi už mám, dva. Co je hoši? Dva psi už mám. A přece jenom kosti mám, tak. A ne, dva psi stačí. Tyjo, tady jich je dost těch psů. Ale jako dobrý, mega taiga, pohoda. Pohoda mega taiga, jako. A málo se zahučil ještě sem, no tak to by bylo vůbec dobrý. Tak, pojď zpátky. Zajmuju portu, a když to tady můžu klidu obejít a můžu si tu perlu ušetřit. Jako nepůjdu nikam do hloubky ty mega taigy, chci si furt, jako by, že tady ten rovnej směr. Poušť. Zase poušť? To je furt sama poušť. A další propadlina. A nevypadá se tak špatně. A to mě nezajímá, jaká propadlina. A tam pokračuje mega taiga, ne? Vzadu, nebo to je jenom normální taiga, tady to už. Je to nějaká malá poušť. Taková malá. To je mrňavoučka. Zase. Ne, mega taiga, už vidím velký stromy. A to je vlastně asi jenom jedna, a takhle jde jakoby obloukem, takže... Je. Hele ho, hele ho. Přece jenom jsem ho dneska našel, což je dobrý. Co to je? Já nebyl tady vždycky vlna? Co to je? Co to je za blok? Mě jenom zajímá, co to je za blok. Orange clay? To je tady vždycky byla místo toho vlna, ne? Nebyla tady vždycky místo toho vlna? Ale nic, tak to je jedno, tak já jdu dolů. Tady to samý. Tu jo. Jestli se to nějak změnilo, já nevím. Ale mám pocit, že vždycky u toho byla vlna. Jej, to jde rychle. Toč nemám, takže se omlouvám. Odkopnu tohle. Vezmu si TNTčka samozřejmě. Ten grubáč na to jde jak cip. Komlouvám se, teďka nic nevidíte, já to teďka taky moc nevidím, ale... Teďka tady beru TNTčka, mám je srovn... A už je mám. Máme tu zlato. Nic. Železo. A poslední česka. Zlato. Beru si s tím stone.
A jdem nahoru. Jo, aj ta rychlost. To jenom ťuknu a zkopal jsem 5 bloků. Ale jako dobrý. Máme to objevený, takže to je v pohodička jako. Hop. Nejka tady to, smooth sense no. Ty proč mám tolik? To nic jako ho využiju ještě, hop. Tady postavíme soup na znamení, že už jsme tady byli. Tak to stačí. Takhle prostě na znamení, že tady ten chrám už jsme prozkoumali. Když tak, tady máte souřadnice. A já jdu dál. Mega taiga, výborně. Co je tu? Nic. Tak jaký? Vy, tady něco je. A skeletom. Teď, jestli mě se střelí dolů, tak tam za něj spadnu a zabiju ho, nebo umřu sám. Samana a Mega Taiga a poušť, docela zajímavá kombinace. Ej, ale tady by se taky nebydlo špatně. Bych nějak udělal, bych nějak vymyslel kombinaci akácie, smrků a bydlel bych tady na poušť, by taky nebylo špatně. A momentík někdo přišel, čili já to budu otevřít, jo? Čili za chvilku jsem tu. Tak jo, jsem zpátky, akorát sestra přešla ze školy, čili já obnovuju stopky a jdeme pokračovat. Zapadlo sluníčko, čili o to vlastně bude ten pochod zajímavější. Ale jako jo, když jsem to vlastně skončil, že bych nějak vymyslel kombinaci akácie, smrku a mohl bych sem bydlet tady na té velké planině, což je taky nebylo špatný, když jsem se spawnul tady. No, no, no. Někdy to udělat. Najít si takhle seed, akácie, smrky, nejít mega taigu. No, a bylo by to dobrý. A to tady je velká. To je hodně velká. A ta Mega Taiga je můj asi nejoblíbenější biom. Vypadá pěkně. Taiga, tady už se to jmenuje jenom Taiga Hills. Jaj, tady v té zátočině, jojojoj. Ale po mně zombík, čili pápa zombíku, já tě nezajímám. No spíš ty nezajímáš mě, ha ha ha. A už jsem se ti ztratil, a už jsi skončil. A mi fakt to jídlo brzo dojde. A to pak ještě musím na cestu zpátky, a co to ještě tak pozabijím něco cestou. Našel jsem to, těch zvířat tady je dost, čili to je pak když tak zabiju něco cestou. Pojď si. Vyskoč. Tak jo. Tak tady dojdeme. A slyším něco za mnou. A moře. Já tady zruším tátu zombíka, když už tady na mě takhle hezky jde. Proč jde pryč? Vůbec. Dojím se, teďka když mám chvilku ještě klid. A co se zkusím mrknout do toho moře přece jenom? Nebo jít tamhle? A já ten jeden strom na tom ostrůvku, tak ten je dobrý. Ale co, jak já pojedu přes moře. Krafták, dřevo. Děláme si dvě lodě, kdyby se jedna rozbila. No, dvě lodě. Krafták si beru sehub, že ten se bude hodit. Nasadni tam. A jedem. A rozhlížím se po podmořském chrámu. Jestli tu někde nebude. Jsi tu někde? Chráme. Chráme, objev se. Ne, jak já nic nevidím zatím. A je pravda, že se mi to tam zádu ještě generuje to moře? Kde jsem? Kde vidím biom? Kde vidím ten biom, kurňa? Ocean. Já mám pocit, že se generuje jenom Deep Ocean, ne? Čili tady nebude. Jo, tady je Deep Ocean. Čili tady už by teoreticky mohl být. Tam je další pevnina. Nějaký rok. Já ho nevidím, sakra, no nic, tak jdeme na pevninu. Je nějaký ostrůvek, tak doufám, že těch ostrůvků nebude takhle víc. Tak už je zase jenom Ocean, tady už je blbo se koukat. Co je tady na... Co je tady za to za biom? To je taiga? Jo, mega taiga zase. Teďka nevím.
No, to je jedno. Šup, zastav, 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 zastav. Ty, kam to plaveš? Výborně, kam to jede? Ježiš, to je hloupá loď. Jak já tam nechám to dřevo. A co je tady to? Zase Mega Taiga nebo Taiga jenom? Zase Mega Taiga, hele. Ty jo, co udělali? Ty to nejsou moji psi. Ty to nejsou moji psi. Počkej, další, tak vám pomůžu. Ty nejste moji psi. Šup, trefni ho. Nebo... Mám tě ho zabít? To nejsou moji psi. Ježišmarja, co to je? Ne! Ne, ty vás nesnáším. Ne, já jsem zmáčkal Ečko. Já jsem zmáčkal Ečko, když to Včka. Ale jsem to stihl zase odkliknout, ale byl konec. A co je, zkusíme jít tady tudy. Hop. To je po okraji, hop. Tak to. A ti lidi musím na chvilku jít, tak já to pozastavím, jo? Za chvilku jsem tu. Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u pokračování minulého dílu, já to teda natočím až druhý den, čili včera u toho pokračování teda toho 51. dílu, tak říkám, natáčím to teda druhý den, než jsem se o to malinko zamotal, no. Čili včera jsem to natáčel, to bylo 12. listopadu, středa, a dneska je čtvrtek, 13. listopadu, 2 hodiny odpoledne, takže já jdu pokračovat asi tam, kde jsem minule skončil. A co jsem se tak koukal na Amic, tak já jsem tam nějak divně odbočil a teoreticky, pokud jsem se nespět, tak tady ta Mega Taiga, co má někde tady v těch místech teďka vedle sebe, tak teoreticky, kdyby jsem šel skrz, tak by se měl být někde u svého baráku. Ale to je jenom můj odhad, co jsem tak na to koukal, já jsem tam vůbec nemohl najít, viděl jsem tam to moře, to je Flower Forest, kolem kterého jsem šel, a nevím, jak jsem to fakt nemohl odhadnout, když jsem tam potom odbočil, no. Já říkám, že teoreticky tady ta Mega Taiga mohla být ta moje, co má u baráku, akorát, že ji teď má z druhé strany. A nic, ale já jdu pokračovat a zkusím jít furt zase rovně, takže já to pouštím a jdem na to. Něco za mnou? Ne, ne. Tak já jdu na to. No. A co jsem se tak ještě koukal, tak mám nahráno někde kolem 12 minut. Tam ze včerejška, takže dneska pojedu zhruba tak nějak do čtvrt, do půly a pak to ukončím a tady zase moře. A já tuším, který moře tady to by mohlo být, co to je. Jo, to tam zase není vygenerovaný článk, jasně. Vidím železo. A co, to je jedno. Půjdu dolů. Co tu je? Moď? Mám moď ještě. Jo, ty týdentička, jsem se říkal, kde jsem nabral, oni jsou vlastně z toho chrámu. Zkusíme jít tamhle tím směrem, co tam je. Akorát než to, že je noc, tak já jsem se možná mohl vyspat. Ale to je jedno. Tam je velký strom, čili tam ještě ta Mega Taiga, já mám fakt pocit, že to bude tam moje. Moje Mega Taiga. Ne? Opáš se mi zničit loď, tak tě zabiju. Dobrý. Pleci, těch už mám dost. Je, to bylo, nějak mě to posunulo zpátky, jak se tady máme pevninu. Si to dojedeme lehce, zombíci, on to je skvělý, 3 zombíci hnedka, skeleton nahoře. Ježíš, kam mě to zkatapultovalo? A od něj jde někam do řiti. Kam jdeš? Ale ten jde po mě, co? Asi jo. Tak já tady to nechám, já ji nepotřebuji. Udělám si kdykoliv jinou. Pojď umři. Něco dropnu zajímavého? Já to neberu. Ne. Musím malinko zesílit zvuk, já to neslyším moc. A jak je tady ten klej nahoře? To robí. Klej a písek, jak tady je. To je normální strom. To mi dal nějaký širší. Sepičky. Já zatím nepotřebuju, zatím jídlo mám, pak mám však ještě ty ovce. A něco po mně jde, pomoc. Dobrý. Tak co, když už bude den, sakra. Já už chci den. No, je to tady docela zajímavý.
Já to jsem se včera ta radoval, jak jsem našel novou Megataigu a pak se na to večer podívám na Amic a zjistím, že jsem možná pár kostek odblok od domova, no pár kostek, pár stovek kostek teda jako. Jak se to tady jmenuje? Megataiga Hills. Mám perly? Mám perly. A jak se to jmenuje tamhle to vzadu? Ty strany mě přijou tady nějaký divný tady ty. Megataiga. Pořád Megataiga. A asi to bude furt ta Megataiga. No nic, tak já to zase vypnu a výborně svítá, takže to je dobrý už. Já se na to svítání chci pát ze zhora. Katapultuj mě někam nahoru, počkej, tady je vysoký, tamhle ten se zdá vysoký. A to jsem přehodil, ne? Chci tady na ten. Dobra, kam mě to portne. Pojď nahoru. Au. Lukostřelec. Creeper. Dobrý, unikl jsem oběma. A já chci nahoru na strom. Šup na strom. Creeper po mně nejde, ale jde po mně ten lukostřelec. Šup tady na ten, pojď. Nahoru. Dobře, aspoň na něco jsem. Na něčem jsem. A tady na to se chci podívat. To je pěkný, to je fakt pěkný. Já tady to mám, myslím, jako i miniaturu nekonečný série toho seznamu videí takhle. Slunce nad tím nad... co jmenuje nad Megatego. Ja. Kde je ten lukostřelec? Já bych ho rád se smažil, potom tam je ten creeper. Říká, kde tam je tím směrem by v tom případě tam měl být můj domeček. Uvidíme, já se zkusím portnout, kam mě to portne. Pojď na nějaký strom zase hezky. Hezky jsem na strom. Ale to je malý strom. A to jsem si uvědomil, že se můžu takhle zabít, že mě, já jsem si uvědomil až potom, že mám malý sedíčka, kurňa, fix. Štěstí mi to tam moc neubralo, ale... přece jenom... jistota je jistota. Je tady je slepic. Ale jo. A ne, tady jsem ještě asi nikde jenom, že tady jsou vygenerovaný nový bloky, takže tady jsem možná ještě nikde nešel. Takže možná ještě tak blízko baráčku nejsem. Já jsem si říkal, že by to rostlo jako daleko od vody. Ty. Mě docela zajímalo, co se snažíš, půjdu furt takhle rovně. To mě jako docela fakt zajímalo. Psi, ty už, jak už mám taky dost jako, takže psi už taky nepotřebuju. Co tu ještě je někde? Co zajímavého? Lagy teďka malinko, dobrý. Jsem se načítal svět. Přece jenom ty megatagy moc vygenerovaný nemám, ale možná by o to přišel update a mělo by se mě přegenerovat svět, tak to právě chci mít tak vygenerovanýho co nejvíc. A 40 chlebů je pryč, tak já jdu jistovce. Jo, já jsem to zahodil. Dobrý. Myslím, že ty ovce dávají stejně jako kura, takže 3. Takže, no říkám, já vojdu tady nouzi nemám, zvířat tady je dost. Meč mám epický, takže to nebudu muset ani nikde opejkat, že už to budu mít. Že o pejsku. A z tebe nic bohužel nepadá. A ještě jsem si proti sobě poštoval všechny tvý kamarády. Příbuzný i vzdálený příbuzný. No, a tady už myslím, že je normální, že tady... ještě mi řekněte, že tamhle tady mají vesnice. Ne, to jsem nezdá, kurňa, kde to jsem zase? Kam jsem se to zase dostal? Souřadnice. To nemůže být moje vesnice, já to mám někde kolem 400 a 200. Tady jsem našel něco úplně novýho. Výborně, a hlak. Mě to nějak trošku vůklo. Máte tu kovárnu, hoši? Takže nová vesnice, či já si udělám, či já ukážu souřadnice. Mám. Teď mě fakt zajímalo ta, kde jsem. Nehučte. Já tady chci stejně jenom vaši kovárnu a pak když tak zase půjdu. Viď? Aj, ten to laguje. 10 FPS, 20. To tam malinko laguje teda, ale tam je kovárna. A já se vám k ní nedostanu, že mám lagy. Takže se mi generuje svět, tak já chvilku počkám.
Vypadá to, že už se to spravilo. A no, už je to lepší. Co asi generuje teďka svět? Obsidian ten beru, ten by se mohl hodit. Jabka jako jídlo taky. A no, asi to je všechno. Co tu slyším cvakat? Ovce, těch tady máte hoši požehnaně, co? Tam je normální les, ale mám ho divně ufiklý. Ještě nevygenerovaný. No, bylo to docela zajímavé. Tak jsme našli novou vesnici. Zase u Megatajky, čili... Birch Forest vedla, aby mi to trošku připomínat domov. Megatajka, Birch Forest by tady někde mohl být zase. A díra, tady to je docela zajímavě. Hluboká, hluboká díra, nebo ne? To tak hluboký není, a to... Přejmě škoda, jak já tady tolik železa, ale... Já ještě tak mám souřadit, či někdy si sem třeba sekundárně můžu dělat portál, jenom prostě, já teďka mám fakt lagy. 10 FPS, to není dobrý. Čím se to děje teďka, nemám takový lagy. Nikdy jsem takový lagy nikdy neměl, včera to bylo v pohodě. Zkusím snížit tady to. Smooth lighting. No, prostě to je neskutečný. No. Kdyby se to malinko srovnalo 30 FPS, zkoušíme to. Ale už to jede malinko. 24, 25, tak to už je v pohodě. A slyším zombíka. On je tady! Ahoj! Ahoj zombíku! Ty po mně nejdeš, co? Že se bojíš. A já tě nemůžu hitnout. Já ho nemůžu hitnout, vidi. Je, to je blbec, on se zabil. Aha. A já proto železo jdu, já to kašu. Já si to železo vezmu. Když už tady na mě takhle pěkně čeká, tak proč ho nevyužít a nepřepálit si ho doma. Viď, želízko. Teda dost železa tady je. No ne, to máme, ještě něco tu bylo. Uhlí, toho mám zatím dost, toho mám asi 5 staků teďka doma, jako myslím 5 staků těch bloků uhlí. Někdo nevím, jak rychle se to zakopá hodně rychle, ten nový blok. Já s tím žádné zkušenosti jako nemám, jo? Jak se to jmenuje? Andezit. Si pamatuju, že jsem jednou četl tady to jméno na Wikině, ale já ho nějak zvlášť nepotřebuju. A nepadá, ku podivu, a tady ještě železo. Něco tu je. Tam je další železo. Mám železa fakt nikdy ani nos. Když jsem ještě nenatáčel a měl jsem vlastní survival svět, tak jsem tam si říkal, to mělo podobně železa jako teďka, nějak dva staky těch bloků železa, říkal jsem si, to je do železa, už ho nebudu těžit. A jak rychle mě došlo, to jste měli vidět, bo to stačil jeden projekt s kolejema a železo bylo v prčicích všechno. A jak jsem ho tenkrát využil, když jsem si ho tam nechal? Čekejte, ale co zase lagy. Příšerný. Já nevím, co to je. Ale tajga, ale to vypadá na normální. Hej, tady to je snad ještě rovnější, než to mám doma, jo. Tady by se stavilo hodně dobře. Třeba tady na té ploše, jak teďka stojím. Tady by se stavilo hodně dobře. Já už myslím, že tam je fakt ten Birch Forest. Už jsem chtěl říct, že už jsem ho našel. Ale jo, Cornelius, tady to vypadá docela zajímavé. Tady to je takový rozdílný, tak... Nestihl jsem zmáčknout ten shift, skočil jsem tam přece. Počkejte, jak nahoru, pojď. Hop. A pojď nahoru. Výborně. Dobře. A nestihl jsem zmáčknout ten shift. Zmáčknul jsem ho, ale bohužel pozdě. Naštěstí mám bodky z Feather Falling, ale radši se dojím, protože už toho jídla za stolik nemám. 3 to doplňuje tady to. No, jako kuřata. Tady je zase mega tajka, nebo to je jenom normální tajka? Tady to vypadá, že to je... Tak. Co to tu je vlastně? Co to tady máme? Megatajgu? Ale hory. Dobrý kopec, to vypadá docela zajímavě. Hej, jak je to zase jenom úplně rovný? Tu mě říkejte, že se takhle vygeneroval rovný kopec přece. Nebo to je možný, aby se vygeneroval takhle rovný kopec? Další perly, kolik mám to železa? Máte železa zase. A tady jsem buklej. Tyhle, co to je? Co to je? Vidíte to? Co to je? Ježiši Kriste, co to je? Co děláš? Dropuješ akorát XPčka, ty vole, co to bylo? Viděli jste to, taková fialová krysa úplně.
Hej, mám to tady fakt úplně rovný ten kopec. Taká fialová krysa, tyjo, viděli jste ji? Tyjo, co jsem ještě neviděl? Co to je zase? Lidi, napište mi už tak, co to bylo, jo? Tyjo. Láva? Dáme tady pár nějakou jeskynku, hodně uhlí tu je, to se musí nechat, že tyhle ty kopce jsou asi nějaký bohatý na uhlí. A já chci nahoru na kopec. Hlavně do té lávy, prosím, jinak mě to jedno, kam je to portne. Dobrý. No, mohlo mě to portnout trošku vejš. Au. A já se chci rozjít z toho kopce. Tyhle, to jsem přehodil ten kopec. Ne, kousíček od vrcholu. Pojď. Pojď na vrchol, já se chci rozlídnout pořádně. No dobrý, už jsou ty lagy spravený. Hej, tady je dost lávy jedna, druhá, ta někde tekla třetí, ne? Nebo to je ale ta jedna ta sama? Hej, tohle je velká láva. Tam je to ještě dolů teče, jak to není, nebo asi vygenerovaný, jak tam ještě dolů teče. No, zajímavý. Písek, nezvykle takový, kde písek nahoře. Počkejte, já jsem chtěl jít tady tím směrem, tam aby jsem se vracel tudy. A co tu všechno máme? Tajga, ale to vypadá na normální tajgu, to nevypadá na mega tajgu. Jo, ale je taky docela velká. Hop. Více. Porně. A pojdem dál. Teda daleko mě to porlo, tamhle ze zhora. To bylo ta daleký hod tady to. Často takhle levné, ale to je asi, jak se mi ještě generuje tam nahoře třeba ty stromy. Ale jo. Už jsem tady ten odpočinkový díl zase potřeboval, že teďka bylo docela dost dílů zase stavěcí. Předtím teda, teďka jsme měli dva díly těžící a teďka si chci dělat vyloženě odpočinkový díl. Prostě, že prostě jenom takhle budu relaxovat a budu procházet od svět. Tak co? A tady je mega taiga, ne? Nebo to je furt normální strom, mě se dá nějaký velký. Jo, on je na kopci, proto jsem jí dal velký. Jo, ale to vypadá normální tajgu, že to už by tady ta mega taiga dávno byla. A nechce se mi plavat přes řeku, takže uděláme jednoduchý triček, jo? A jsme tam. To byla rychlost, co? To jsem plavec. Kralik dost malinko laguje. Třeba chvilku počkám. Dobrý. Na tady ty občasní lagy omluvíte. Já doufám, že jo. Ale normální lesejk. Jo, už se tam vidím velký strom a montenu. Kravičky. Už mě začínají docházet ty ovce, takže pojďte. Tak je mě to teda seriózně lagu, tak pojď, hop. Hop. Co mi dáš? Pojď. To nechci. Pojď. Kolik ho máme? Kde to vidím? 6, to zatím bude stačíš, tak zabiju další ještě. Hop, jestli tady ještě jedny. Tak víte přece. Looping. Ve fair aspekt je na to fakt dobrý, hele, tady jsou další. A? Tady to vlastně nějak buglo. Pojď. Hop. Umři, umři, ty taky umři. Ty ta dropla hodně, 14. A zase bude noc, to si mě děláte srandu, je tě furt noc. Ty jak běžela rychle, ne? Viděli jste ji. To byl nějaký sprinter. A to mě bude stačit už z těch krav. Vás už tu holky nechám. Tady to za chvilku dojíme, pak si s ním tu mrkev. Ať mě nestraší v inventáři. Hej, vám fakt už bude zase noc, to snad ne. Ty a tady to je velká, tady je velká. Máme se zdá, že už je konec, že jsem to tak řekl teďka právě. Poušť? Ne, moře a pláž. A hodně dobře buglá voda. Zajímavý. Hej, tady na tom ostrovku jenom si prostě hned vykročí z toho ostrovku. To by byla zajímavá série, taková survival. Ostrovek s jedním stromem. Na další stromy nemoci sám. Zkusíme jít podél pobřeží. Teďka. Zkusíme jít tady jako podél pobřeží a uvidíme, na co narazíme ještě. Jaký mám souřadnice? No, korně. Už nejsem asi tak blízko baráčku, jako jsem byl předtím. Zvláštní, takhle viděl jsem stone.
Ukaž se, hop, hop. Dobrý. Co tu máme za rohem? Creepera. Tři creepři. Hej, jak tam stojí vedle sebe, ne? Ne, dva creepři. Vypadali, že tam jsou tři. Ten už mě zpozoroval a ten taky, čili já. Pápa, hoši, já jdu. Oni půjdou za mnou, co? Oni jsou hloupí. Ale já jim teču, když tak se můžu vyportovat pryč. Prasátka. A mám teďka kravičky, ovečku jednu. Hej, fuj, já jsem se lek úplně. Teď po mě půjdou všichni, co? Nedropnu něco aspoň? Nedropnu. Teď po mě půjdou všichni, sakra. Birch Forest nebo normální? Mně se zdá, že tady těch břísí zase nějak hodně. A ne, to je normální, vidím normální stromy. Klasický. Jak je tady ta voda hluboká moc, ne? Můžu jít klidně pod ně schránit, jak ta zána hlavně. Já bych musel vrátit za tady to za chvilku brnění. Co tam mám teda? Respiration, tak uvidíme, počkej, já si dám plný. Schválně tak dlouho mě to vydrží, než mě bude první. No, dost dlouho to vydrží. Dost dlouho. A myslím, že ta Respiration 3 je maximum, ne? Co můžu mít? Nebo můžu mít víc? Já myslím, že tam je bambus, samotná tam... Ne, vážně ne. A creeper tam za stromem. Jak se schovával, ne, hajzo? Tak pojď. Pojď, bouchneš ve vodě. Že to nic neuděláš. Pojď. Proč je pravda, že jsi žloupej? On je asi lak a on jde kablisko někde mě, ne. Ty vole, už je to tady. Au. A nic neuděláš, že to je dobrý. A to je Birch Forest, ne? Ne. Zas ne. Máme jsou dva pavouci. A uvažuji, že se tady pod tou břízou nevyspím. A uvažuji nad tím fakt docela dost. A jo, vyspím se, nemám postavu, hop, ne, že ho za ne, tohle taky ne, typiko. Takhle, hop, než po mně půjdou ty pavouci. Spi, kůželína. Ať jede, ať mi něco vidíte, zároveň ať po mně furt nejdou ty zatracený monstra a já jdu dál. Pokračovat, pavouci se nám topěj. A našli jsme bažiny. Což... Z toho mám takový smíšený pocit, bažiny jako dobrý, bude se tam dobře, není to moc kopcovitý, ale... Ale... Co to slyšelo? Slyšeli jste to, ale tam něco zasyčelo. Co to bylo? Buď to tady bůh, nebo se tady nějak razantně mění voda. Proč se tady tak razantně mění voda, co je tady to černý? Já... Eno, a co teďka? Šup, zase peru, tady se nebudu plavit hodinu. A zase do vody, ne? No, řekl. Hop. A souřadnice si ukážu. OK. Kdyby jsem se někdy chtěl, hej, tady to. Hej, dobře těch knínů. Ale já ten zatím na nic nepotřebuju. Hop. Dobře, na strom. Parku po stromech byste mi takhle někdo mohl postavit. To je docela jednoduchý i. Nemyslím pokmen, jak myslím takhle po stromech, čili že prostě bude takhle po stromech. Jasný? Čili teď jsem vám dal nápad na můj na mapu, dom, nervuju se. Čili kdo chcete postavit tady parkour po stromech a tady je fakt další Birch Forest, no to snad ne. A já mám teďka ten... Pocit, jestli to není Birch Forest, ve který jsem tenkrát těžil. Zkusím jít tady tím směrem, že tam bych teoreticky neměl mít domeček. Tímhle tím směrem. A ne, to je nějaký jiný Birch Forest, ten je malej. Ten je malej. I když tam to zase pokračuje dozadu. Či on zase tak malej není, to, tyjo, to je zase velký. Chci někam do výšky. Portím je tam. Roofed Forest, čili kdo by chtěl, tak, souřadnice. A já chci tam na tu horu. To bylo asi nejrozumější. Další, to už je druhá perla, teďka počítám za jak dlouho se tam dostanu. Na tři pokusy, ta druhá se nepočítá. Tak dobře, na čtyři pokusy, a jsem téměř na vrcholu. Tady něco postavit, tady takhle mezi těmi kopci, typiko, to by bylo dobrý.
A já už domeček mám a stěhovat se mi nechce. Jak je to úplně rovný? A tohle není bug. Tohle je takový generovaný. Stejně jako tady to, ale to vlastně není tak velký. Tamhle to. Co to je? Buď to se mi to stihlo vygenerovat, nebo se to vygenerovalo nějak špatně, ukáž. A to se schválně tamhle dozadu podívám. Co mi ukážeš? Ale ne, ono to fakt nebylo jenom vygenerovaný. A já nemůžu běžet, OK. Čili sníme ovci. Sníme zombíka. A jdeme jíst krávy. Tady je hodně uhlí. A tady úplně je to rovný, ne? Dáme to, jsou nový bloky, čili tady jsem taky ještě nikdy nebyl. A jíka, nevím, jestli to není vygenerovaný, nebo jestli to bych fakt vygeneroval takhle, mě už to docela mate. Dlouhý vodopád. Co dál, co dál? Co tu máme? Co to je? Moře? Čili já půjdu takhle po úbočí tohohle útesu. Hodně nových bloků. Tu ta voda tam vypadá docela pěkně takhle. Hej, tady v té zátoči něco postavit a tady v té hoře mi třeba barák. Ty piko. Mně se líčou v hlavě takový nápady, ale. To by všechno chtělo, nebo jsem mohl udělat takový vedlejší projekt, že jsem si z tohohle vybral a co by se mi líbilo. No nevím, nevím, půjde mě to docela. Teď mě nápad docela popravdě chytnul. Držet mezerník, že budu muset plavat. Když já mám to respiration, takže to bude v pohodě. Hej, no tak to jsem si dobře pomohl. Teď budu ještě hloubějc. To jsem dobře vyřešil s tou perlou. Ale to jsem to chtěl říct, že mě to teďka docela chytnul ten nápad s tím vedlejším projektem, že jsem mohl udělat. A ne, nebudu proskoumávat to, co já půjdu tamhle tím směrem. Stejně už se chci pomaličku vracet. Čili to musí vejít někudy tady, tudy domů. A zase jsem to taky cel, že prostě s vedlejším projektem, že jsem si takhle prostě založil jakoby druhou bázi. Teďka mám tu hlavní, to je tam, kde teďka žiju. A že jsem si prostě ještě založil jednu, někde třeba takhle, jak jsem říkal, teďka třeba v té zátoce a tam bych prostě měl jakoby druhý domeček. Druhý domeček, o kterém jsem prostě občas chodil, měl bych to spojený s Netherem, s portálem, takže měl bych tam kvalitní přístup do toho a prostě, že jsem si vám takhle hezky v tom hospodařil, že by to byla fakt jakoby druhá báze. Tak nyní tak napište, co si o tom myslíte, o tomhle nápadu. A rozhodně bych z toho natáčel. Že jsem si prostě z toho taky dělal díly let's playový. Že prostě by jsem třeba jeden díl byl třeba dva díly by jsem byl v té mý hlavní bázi, kde jsem teďka, a třeba jeden díl by jsem věnoval tady tomu vedlejšímu projektu. A když jsem to prostě střídal. No, že jsem chvilku dělal na vedlejším projektu furt, a pak by jsem zase třeba dlouhou dobu byl v hlavní bázi, to už je jedno. A prostě si takhle řekněte, jestli byste to chtěli. A jsem měl takhle druhou bázi. Takže mi to rozhodně napište, jestli byste to chtěli. A rád si to přečtu, váš názor. A tady to. Je to teďka docela chytlo, jak jsem to tam viděl. Kudy, já jsem se možná mohl ukázat souřadnice, a tam ještě tak trefím podle videa. Takže tak trefím podle videa. Birch Forest. A nebo tady prostě, že jo? Ale železo to si rovnou vezmu. Pád železo se velmi hodí. Jo, to jde pomalu takhle pod vodou. A to na tom mám co? Efficiency 5, ale je to takhle pomalu, jo? Nechcete říct. Ještě poslední. Kolik to tu bylo? 8. Jdem nahoru. Taiga. Birch Forest. Tak já beru zlatou střední cestu. A s pod vodou. A další železo. No to jsem si pomohl s tou perlou. Au. Ještě hloubě, co? Pojď hop nahoru. Nádech a berem železo. Si můžu nadechnout, hop, výborně. A
moje další železo, tak pojď. Pojď, želízko, ty budeš moje, ty se budeš teďka vařit v peci. Vlastně, neuvědomil jsem si, že tady vzniknul. Je, a tady je zase nějaký nový blok, co to je? To je zase ten andezit. Andezit. Nevím, jak se ho vyslovuje. Andezit. Nechce, že tam něco horšího, tam máte jen anomarky. Ale Birch Forest, tu by jsou řadnice. Neblížím se domů, spíš naopak. Každé kryt tady na druhou stranu, čili bydlím tamhle tím směrem. Tady jsem úplně někde v řiti. Teďka. Omlouvám se za sprostý slovo. Ale je to pravda. Takže asi platí to, že se vrátím potom za kameru. Že už je 23, takže za chvilku stejně bude konec, a jsem pustil stopky, tak jsem si, že to odhadnu podle času, když, když nedělá stři, tak se to odhadnou docela dobře, v kolik natáčíte. Možná potom se stříhám, a tak to neodhadnete. Je čas, který zahrajete za kamerou. No, to. Zas nový blok. A tady je moře, a tamhle je Rufford Forest, tak já zkusím jít k tomu. Že potom vím, že se dobře běhá po tom Rufford Forestu. Jo, ne do vody, ale to ve vodě. Do řeky. Ano, fakt se zkuste vyjádřit k tomu vedlejšímu projektu. Co na to říkáte? No, mi popřípadně zkuste jí napsat, jak byste chtěli, aby to probíhalo. Jak jsem říkal s tím systémem, že prostě třeba 10 videí hlavní báze, 2 videa ve vedlejší, a nebo prostě jak byste to chtěli. Jo, no, taky mě můžete napsat, kde byste chtěli, aby jsem bydlel. Nebo jak byste chtěli, aby jsem bydlel, jestli mám bydlet třeba ve vzduchu. No, bydlet. Nebo jestli se vám... Má králíci. Jestli se vám zařídí ve vzduchu, pod vodou, v kopci, či v podzemí někde. Tak mi to všechno napište, budu za to rád. Za všechno. Za každý komentář budu rád, protože třeba tady to je pěkný, tady ta zátoka. Tady, nebo tam to bylo taky pěkně pěkný. Pěkně pěkný. Co to je? Ježíš, já vždycky dokážu takové všechno zkomolit, pane bože. Ale říkejte mi, že zase bude noc, že tam je zapadá slunce, no fakt, že jo. Zase zapadá slunce. A tady je moře, já mám všude moře. Já chci jenom jeden tu podvodní pevnost, já nechci, tam musím jít 50. Zkusím jít tady přes ten Birch Forest. A hop. Co tu máme dál? Souřadnice, tyhle 3 5 000 bloků zase, no to snad ne. No snad ne. Ještě nemám ty pery, jo. Těch už taky moc nemám. Co je tady? Jeskyně. No tady to je něco hlubokýho, tady nějaká pas na mě tady to. Co mi vůbec nelíbí, kurňa, proč mě všechno chystá pasti? Nedru mám pasti všude pořád. Teďka mám všude pasti. Jo, jste mi psali, abych nehrál s tou F3, už takhle proskoumám, tak OK. Tady pro jistnou hlínu, že to nepotřebuju, co to je za hlínu? Vyroste na tom? Vyroste. Postýlku mám kde? Já jsem tam nechal tu postel? Ty, já tam nechal tu postel. Ne, tady je. Už jsem myslel, že budu mít spawn tam, no to není hodně až to. Bere mi zase sebou a jdeme. Dojíst. Já jich to zkusil stáčet tamhle tím směrem, že tam je někde můj baráček. Tímhle tím směrem zhruba. Tak ať se potom nemusím za kamerou vracet tolik, tak to zkusíme už jít tam. Že tady jsme objevili, že toho moc není. Kolo samej Birch Forest. Samý Rufford Forest, sama poušť, sama savana, vys minulý díl. Já se prostě už vracím. Klesají obě dvě čísla, klesají, takže tímhle tím směrem je můj domeček někde. Tudy bych to měl někde zhruba najít. A když ne, tak budu třeba v oblasti, kde už to znám. Pak se schválně mrknu na Amic, podle souřadnic, kudy jsem všude šel. A tu je moře, čili já si udělám jednoduše loď prostě a pojedu. Už se mě nebaví tomu vyhejbat. A ještě ty akácie ze včerejška. Akácie jsou pryč.
Čili všechny, teda už na ty čtyři, no, padly na krav, na lodě. Jedna padla tam na kravťák. Momentík někdo přišel a kádu otevřít. Král, dobrý, jsem zpátky, musel jsem na chvilku přerušit nahrávání, takže pokračuju, jsou 3 hodiny a mám nahráno 45 minut, takže to bude ještě hodně zajímavý. Tady to bude přes hodinu díl. Mám souřadnice, takže já se je pustím. Je to X412 a Z637. Je to teda ten screenshot, co jsem si udělal včera, takže mě čeká hodně dlouhá trasa domů a nemám dostatek perel. Ne, zpátky, ne. Kde je ta loď? Kašu ani. Králi si po mě nejdou. A já jdu. A měl jsem něco tady, jo, tady jsem měl vlastně to tato. Králík? No, bude to ještě hodně zajímavý. Proč on nějaký mě kouká? Já tam mě nekouká, mě se to nelíbí. Tady je Rufford Forest a tady je normální forest, takže... A já potřebuji tím směrem. Hodně daleko, ještě 4000 bloků, no to mám radost. Možná si to udělat formou timelapsu. Zase. Co myslíte, mám to udělat formou timelapsu? A ne, to půjdu. No, půjdu snad, to bude rychlovka další. Ty umřeš? Neumřeš? Hop. A jdem. Tak já prostě pojedu, co to nejvíc půjde. Ne, že tady mě srazí tyhle kníny. Jestli mě srazí kníny, tak končím. Ty vole. Hej, ona je ta loď normálně rozbíjí, to dřív nebylo, ne? Když se nám pak loď rozbíjela vole kníny. Ale jdu Fed Forest. No a tyhle kníny sedu. Já jdu tady tudy, tam se moc nepomůžu. No. Hej, to se mi líbí, jak je to rozbíjí. A tu si vezmu. Výborně. Tohle to nepotřebuju, čili to hodíme sem, takhle třeba. A jdem dál. Třebuju prostě co nejdál teďka, ujít let's play ještě. Říkám, počítám s tím, že už to bude hodinový video, s tím už počítám. Fakt uvažuji, jestli to měl dělat timelapse, mám, jestli nechci dělat dost timelapse. S tím měl zbytečně práce, stříhání. No, nechce se mi to dělat, ten timelapse. Zároveň mě baví se s váma takhle povídat. To mi taky ta osobně baví víc. Ale planiny, tak tady se půjde pohodově. Velký planiny. A dáme další Rufford Forest. No nic. Trošku mi to tady teďka laguje. No ne. No jo, teďka zrovna třeba jo, 19 FPS, 20. To jde dobře zase. Pojď, běžíme, šup. Potřebuji se dostat aspoň na tu Z-ko, na ty přijatelné souřadnice, když má to ještě taková dálka. A pak prostě jenom půjdu rovně a nezajímá mě nic jinýho. Hop. Perli, já si to urychlím. Ten přesun. Hop. Kam letí, jo, letí. Les tamhle normální, takže ještě kousíček. No kousíček. 3000 bloků. Kousíček je docela relevantní slovo. A to je, jak to je divně vygenerovaný. Ano, zase tak divný to není, ale je to takový netypický, ale je to docela lagu, takže neměl pořádně čas. Králík, malý králík. Tihletí svěneme to teďka zhruba nejrychlejší, tady tudy rovně furt. Tak to vyzkoušíme. Běž. Švána ta dost laguje. Dost laguje jako. A vůbec se mi to nelíbí. Jak se mi generuje svět. Přece jenom fakt jsem tady nikdy ještě nebyl, tady to jsou jedno pro mě nová oblast. No není to úplně nová oblast, je to jedna z nejstarších krajů v Minecraftu. Pojíš. A jdem pokračovat, hop, jdeme. Jsem nějak mám prázdný okýnko v inventáři, takže hop, a je to lepší hnedka. Zlato, pojď na to. 13 zlata, tyjo, dneska to je docela úspěšná výprava. Železo nějaký, obsidianity, jo. Víc než některých výprav do jeskyně. Proč jsem s tím takhle malej?
Aha, on roste ze spoda, jasně. Já už jsem si říkal, strom jenom jeden blok vysoký. Ale tajga. A mega tajga. To už by teoreticky mohla být mega tajga domů. Teoreticky jenom, to je jenom můj odhad, jo. Neberte mě, když to za slovo, jestli to tak nebude. Ale pojďme, to bude ta samá mega tajga. Jako je, mám domů. No ta ne, jako mám domů. Jako mám u domu. Teoreticky by to mohla být ona. Mega tajga. Běžíme, běžíme, běžíme. Psi, spousta psů. Kámo, to je ještě daleko, daleko. Moc daleko. Strašně, strašně moc daleko to je. Pořád moc daleko. Tak, a už by to fakt mohlo být. Když zase mi ta mega tajga jaká má, ne, tam ještě jede nahoru, a to už je normální tajga. A není tady to Flower Forest? Je to Flower Forest. Ta už by ho mi začal nějak ovládat, to je zvláštní. Hop. Ne, já už jsem to chtěl s tou otočkou. Chci nahoru. A co já se tady vůbec snažím? Hop. No, to se dá pomoh, perlou se bortnout 3 bloky nahoru. Ale ten Flower Forest to je fakt pěkný, se na to podíváte, těch kytek tady, co tady je. Flower Forest. Taiga Hills. A. Au. Bolelo. Sice ne moc, ale bolelo. Dobrý, jdu správně. Tímhle tím někudy směrem, to už by fakt mohla být ta moje mega taiga. Co mám? Momentík, lidi, mám telefon, tak já jsem za chvilku tady. Tak a dobrý, jsem zpátky, telefon byl vyřízen a tady vidím nějaký nový biom. Mega Spruce taiga, co to je? Hej, to jsou peckový stromy tady ty, jak jsou úplně obalený tím jehličím. Se mi líbí. Mega Spruce taiga. Zajímavý, zajímavý. Moc zajímavý. Hej, já si se možná někdy udělám portál, tady se to listí bude těžit. Pohodově, pohodově se tady to listí bude těžit. Ale tady umřeli ovečky. Hodně oveček umřelo, vy jste zlí psi. Vy jste zlí psi. Tady umírají ovečky. A já nechci vlnu. A co mi je vlna? Kyblík. No ten kyblík tak nevím proč mám. A to Mega Spruce Taiga, to si zapamatuju a tam se dívám portál, že tam se to jistě bude těžit pohodově, že si máte strom obalený celý tím jehličím, nebo jestli máte smrky, on prostě takový hele, že tam je toho jehličí 5,5, nebo jestli máte obalený celý kmen až dolů, tak to je fakt rozdíl s tím jehličím, proč furt říkám listí? Že to je jehličí kurňa, on má smrk listí. Sakra, to jsem lesák. A řeknu, že má smrk z listí. To fakt ne. Megataia. Přesně o tom mluvím, z toho je tak cirka stak bloků toho jehličí. Z takovýho stromu. Že už to nedělám poprvé, takže... Ale to si zapamatuju a ty megatajky se vydám, ale nejdřív se tady vyspím ještě. Hop. Spi. Výborně. Vezmi postel. A jdem dál. A tam jsou nějaký šutry přede mnou. Jej, teď to malinko laguje. A musí mít, už je to jenom pár bloků, už jenom 2000 bloků cirka. To už dám, to už dám. Nebo nedám. Jo, dám to, dám to, dám to, dám to. Bude jako trošku další díl. Já si myslím, že vám to vadit nebude. Vám to vadit nebude, mě natáčení a povídání si s váma baví. Já s tím problémy nemám, stejně jako s renderem nemám problémy, s uploadem taky ne. Že jako, mi to nevadí. Pojď perlu, a ti trošku pomůžu. Mě zajímalo, z jakého směru přijdu domů. To mě fakt zajímalo, ten směr. A jak jsme se pěkně posunuli, panečku, pojď.
Krát doufám, že to dalek ní by jsem se mohl trefit, ale netrefím. Hop. Kam je to portne teď? Pojď na pevninu. Kousek. Tady ta barva se mi moc nelíbí. A tamhle ty liány, ty jsou pěkný, takhle ta barva tamhle těch lián. V tom normálním lese. A musím jít tímhle tím směrem, převážně. Zetko, to už nezbývá jenom 300 bloků ujít, ale to X, co jsem tam fakt přehnal. Nepřehnal, jako jsem ještě furt jsem blíž, než jsem šel ten kraj, jsem šel objevovat poprvé, jak jsem našel ty ledy, jsem byl nějak 7000 bloků daleko. Teď to je ještě jak tož v pohodě. No je Birch Forest. A to ještě ten můj nebude. Jsem ještě daleko. No i když. 1000 kostek zhruba, ještě 1200. Že to jak spočítám dohromady, tak zhruba 1200 kostek ještě musím ujít. Čili to můj Birch Forest ještě nebude. Ale podle mě už nejsem moc daleko. Podle mě tady to jsou ty hory z druhé strany. Hory, co mám jakoby za... Já si přijdu od víc farmy. To tak vypadá. Asi určitě. Hej, tady je zvířat. Tady je zvířat. To je nějaká normálně zoologická, nebo co? A tady jsem ještě asi nebyl, že tady se to furt přede mnou jakoby generuje, nebo se to jenom načítá. Byl jsem tady, potřeba bych najít něco, po něčeho bych poznal, že jsem tady už byl nebo ne. Tady je XPčko. Co tady dělá XPčka? Tak teď nevím. Tady něco levituje, tady levituje, tady jsem asi někdy zabil pavouka, ale vůbec si nepamatuju, kdy jsem tady vůbec byl. Kolem bažin? Počkejte. Já si vím, kde jsem. Bažiny? Ale nebyl jsem tady tenkrát, když jsem byl z té jeskyně? Někde 2-3 díly zpátky, jak jsem potom našel ten portál v poušti? Nebyl jsem tady? Není to z té doby? Ono je to totiž klidně možný. Proč mám pocit, že už jsem tady tu horu někdy viděl? Konkrétně mám na mysli, když jsem se tenkrát v timelapsu vracel od těch ledů domů. Proč mám pocit, že už jsem ji viděl? A že tamhle to už je ta tajga zase u mojí mega tajgy. Proč mám ten pocit? Deja vu? Že už jsem tady někdy šel? A fakt silný deja vu. Pojď hop. Kam spadneš? Pojď na vrchol. Dobře. Takže perly mě nakonec vyšly. A musím se potom Fendery formě dát do Ender Chesty nový. Tajga. Já vím, kde jsem. Já už vím, kde jsem. Jestli si pamatujete, jak jsem tenkrát šel objevovat, jak jsem tenkrát objevil ty ledy, tak tady na tom kopci jsem stál. Ještě by to tady bylo ještě od té doby ty pavučiny tam. Tady si pamatuju, že tenkrát tam zapadalo slunce. A já jsem tady nechal tenkrát puštěný video, abyste viděli, jak budu poprvé fightit s příšerama. A došlo to nakonec k tomu, že jsem se přepnul stejně na písku, že mě máme ty příšery zabili. Jo, tady si to pamatuju, tohle je ta tajga, čili tajga, pak by měl být ještě jedny kopce a pak už by se měl být doma. Že na Z-ku v podstatě už jsem, mám 214 na 270, čili toho se už pohnout nemusím. A teďka jenom projdeme tady tu tajgu, pak ještě jedny kopce a jsme doma. Čili ty XPčka tam byly kdy jsem to natočil ten průzkum, nebo měl nějak myslím na konci července, je to možný? Konec července, začátek srpna. Najednou se pak mrknu, ale tyjo, tak to tam teda bylo pěkně dlouho. Tak mohl jsem ten čanky neměl vygenerovaný, čili ono se to nemohlo despawnout. Nevygenerovaný, načetlý sakra. Vygenerovaný už jsem jim měl. Tyjo, vzpomínky, no. Můj první průzkum, tenkrát jsem to dělal pro střihama. Sedmomatu. Jo. Takže to jsem taky ještě tam neměl nic moc postavit, no to jsem tam měl barák, rozvednu a myslím, že vít farmu a to bylo všechno, co jsem tam měl postavený. Tenkrát. V té době. Tak jo. Tady to už dojdeme, tam jsou ty druhý kopce, tady je ten les vlastně, na ten jsem zapomněl, že tady je. Já se dostanu ven.
Jsme venku. Dýně. Já jsem tenkrát myslím šel trošku víc vpravo, kde jsem šel. Mám ten pocit. Že tady přes tu, že tady zrovna přes to na ten kopec jsem našel, že jsem šel fakt malinko víc vpravo. Že jsem teďka odbočil v té tajze. A tam si ho pamatuju, jak jsem potom mluvil, jsem teďka mluvil o tom západu, jsem se jak tam se to hnedka vybavil, jak to tenkrát bylo. A nebo jsem šel tam přes to, že jsem to stáhl a pak jsem to malinko stočil. Já jaká vůbec nevím totiž. Tady to si to moc zrovna nevybavuju, tady ty místa. Hop, výborně. Hudba nám začíná hrát. Po dlouhý době zase. Ale jo, tady to už dáme. To už je kousíček. Tady teče nějaká vodička. Taky to vypadá docela zajímavě takhle proti té rovné stěně. To vypadá docela ironicky, to uhlí, ta voda tam. To je typický Minecraft, ještě prostě z Alfy. To je Minecraft tady to ještě. Když nic skoro ještě nebylo. Mě to připomíná ty moje začátky, když jsem začínal Minecraftu, když se objevoval tu krajinu. Takže to už je 3 roky zpátky. Jo. Víc jak vlastně 3 roky. V zimě 2012 jsem si stáhnul Minecraft a začal ho hrát. No tak, no ty 3 roky už to budou teďka nějak, myslím, že jak nějak vednu jsem ho stáhnu. Teďka vednu už to budou 3 roky, co hraju Minecraft. Tyjo. Ale vidíte to, co já? Beat farba. Tak to už naportuju, pojď. A tady vlastně ten můj strom jako orientační bod, ten strom si pamatuju. Ten jsem říkal, že vlastně, že kdyby jsem neměl už ani kousíček dřeva, že ten strom neskácím. Že ten si tady prostě nechám, že ten má pro mě symbolický význam, ten strom tady. Jo jo. Tady už to znám, tady pak chci postavit tu přehradu tady v tom. Tady jako, že prostě vstyčím. A tam postavím hráz. A mám tady přehradu. No a tady už jsme doma. Doma v sladký domov. Jo jo. Tak jsme tady. A jsme na těch souřadnicích, co jsem sklínoval. Počkejte, Z214, tak to ne. Ne? Z214, ne, to je. Kudy? Kudy je Z214? Tu? A... X412? Ne. Tady, teď jsem na těch souřadnicích, co jsem screenoval tady to. Jo jo. Ne. Ty má ten screenshot mi podruhý ten samej. Ach jo. Jak já to mobilí, to moc nevyrostlo, co? Že jsem byl teďka dost dlouho mimo. Já to sklidím. Já to teďka ještě ke konci dílu sklidím, tak pojď. No já to chci vidět, jak teče ta voda, pusně. Zlej halfblock. Slyšíte ten zvuk? Ty ten je taky nějak přidaný, ne? Teďka nově. Dřív ten zvuk nebyl, tam to se buguje, tak to tam nechám. Tak jo, myslím, že už to je všechno. Už napadoval jsem. Přestaň týc. A já mám plný inventář, čili vyhodíme kosti. Vyhodím string. Vyhodím hlínu. Tohle vyhodím. Tohle můžu vyhodit, hlínu vyhodit. Ty má to nepoberu všechno. Hlínu. Maso, proč nemůžeš pobrat vejít? Co ještě nepotřebuji? Tohle nechci. Tohle nechci, ty a toho je. A to ještě není všechno. Já to musím tu uklidit. Já musím mít uklidit inventář. Doufám, že mi to mezi tím nedespawne, to by byla škoda. A samozřejmě si ty to sklidně teďka ještě v inventáři nechám uklidit, jenom tady to nejzbytnější. Vše, co máme. Můžu uklidit štípy. Ostatní dřevo tu. Dřevěný výrobky. Tady. Dřevo to dám vypíct. Drahékový obsidian.
Víte, uhlí už fakt těžit nemusím. Tady to je obsidian. TNTčko dáme do blbostí, že ti zatím to třeba nebudu. TNT. Stejně jako loď. Vajíčko myslím skoro dávám někam jinam. Jo, vajíčko. Železo. Jo, železo. Dělal jsem si další bloky. Co je tady to? Sandstone, čili to je poušť, čili to jde jinam. Jo, ještě za to můžu uklidit. Mob drop, pavoučí oči, do prdele. To není dobrý. Tu torch byla někde tady. Mob dropy, co ještě? Jídlo, dole. Mob dropy, ale jiný. Tyhle. A jdem si proto ještě nahoru. Tady to zavřovatně se nevezde creeper. Creepery nemáme v lásce. A jdem nahoru zpátky. Pro ten zbytek věcí. A pak už to fakt pro dnešek ukončí, že už to je fakt dlouhý. Pojď. A zase se mi to nevejde, že já tu hlínu někam sem pátnu, že už mě začíná štvát. Tady. No. Počkejte, jsem chtěl dát ještě vypalovat, čili to ještě hodně do výpalovny. Teď mám další místo, že tam nahoře myslím ještě něco zůstalo. U toho vstupu tam ještě něco určitě zůstalo, čili... Tak pojď. Železo a šuter můžu dát ještě. A zkus jsem už vypálil, tady jsem vypálil ještě nějaký netherrack, co jsem měl, jsem ho taky dal na vypálení. Ať mám nějaký netherbriky, ty jsou přece jenom lepší. A líp se skladujou. A jdem nahoru, projít si to, co tam máme. Ale vypadá to zajímavé, tak glowstony s tím dřevem a tím sklem, vypadá to zajímavá kombinace. Tu nic není, kde jsem to viděl, to tady něco bylo. Tuto bylo docela dost. A tady něco je. Mě nezajímá, jak se to jsem dostal, že tady je blok místa, ale to je jedno. Tady něco bylo. Tady. Tady proto tady mám takhle ten žebřík. Já tady odsaď je fakt pěkný rozhled. A kolik toho máme? A to je jedna sklizeň, čiže já ještě skočím uklidit tady ty blbosti, ať to máme trošku jít. Pohromadě. Stone pressure plate. To dřív nerozlišoval, no to dřív jenom samo pressure plate, ne? Já nemám točku, aby jsem si nějakou dal. Já fakt nemám ani jednu toč. Tak třeba tady useless. A plácne mi tam, ať se mi tam nic nespawne. Páč tamhle už jde creeper. A creepery nemáme v lásce. A ten sandstone ten si vezmu. A ten sklad fakt nikdy budeme muset zvětšit, já už se na to možná vrhnu v příštím díle na ten sklad tady. Už se mi taky psali, že už to tady je otravný. Čili možná v příštím díle už se na to tady vrhnu. Čili to jsou mob dropy, čili kosti, tohle. Tohle jde vlastně stína. Tak. Blbosti pressure plate. A zbylo mě posledních 5 pader, na to jsem jich měl někde asi... No kolik jsem si jich vlastně bral. Nějak asi 4 nebo 5 stacků. Tak jako myslím těch 16. A víte prostě kolik toho sklidím. A tu mám ještě něco. Tady, mobilí. A to možná budu muset taky udělat speciální trhu, a se pak ten sklad budu muset rozmyslet za kamerou. Se zase nepotýkám s tím, že se mi sem většina věcí nevejde, ale to budu muset mít doma. To není, já chci mít všechno prostě na jednom místě. A prostě. Takže ten sklad to tady budu muset někdy si s tím vyhrát. Říkám, možná už to udělám v příštím díle. A na to dojde řada až díl ještě. Třeba přes příští díl. Vyspat. Mistři, už jsem tady, máte radost? Máte radost? Máte radost, že už jsem tady, co? Co? Proč ke mně otáčíte zády? Tak mi povíte, prdel. Věci mám kde, tady je poušť. Slyším Endermana? Ty vole, a pojď sem. Tady nebudeš. Kde je? Umři. Hajzle. Cípni. Tady nebudeš. V jejím domešku můžu být pouze já, ale důl klidí konečně tu poušť. Poušť dole.
to z toho těch pouště mám hodně. A skoro to mě vlastně došlo při stavě Leaf Farmy. Jo, a perly jsem vlastně, jestli musím přinést, to už udělám za kameru, na to už dneska není čas. Kábel někde tak hodina a čtvrt nahráno. Což je jeden z těch delších dílů. Tady jsem mohl chudně pásnout tu hlínu. A to jsem o tohleto místo, to jsem ještě o té díře tady nevěděl. A ta díra to taky nikdy zadělám, že to už tady jsem díl, kdy jsem stavil rozhlednu, ne? A tam je ten Enderman, pojď. Kde je? To je vůbec. No nic, tak jo, já to tam pro dnešek ukončím, tenhle díl byl fakt dlouhý, byl to dlouhý průzkum, všechno prostě, čili já ho pro dnešek ukončím, doufám, že jste se u tohohle přes hodinu dlouhýho dílu nenudili a příští díl zase někdy, ahoj a děkuji vám tady ještě za shlédnutí, ahoj.